to jsme chtěli. Přímo, když si fakt jsme chtěli. Ale, a... Nezapíšou, tady ho neskontrolou, a to je jasný. Nemůž tím pomoct, je to kámoš. Už když jsme šli na něco. Tohle z toho bude nějaká hrová. Třetího, čtvrtýho? Asi čtvrtýho nebo kolikátýho, já nevím. Ne, jo. Ale to by to už mi pomohlo, že to... Účastníci zájezdu. Co tam máš? Co máš na bráci? Každý to tráví potku. Píšo! Jak ho budete nakládat? Těžko asi.